Výroba upínky na střídavý velký břeteno z takovýhle hnusnýho plastu. Protože mám krátký nástroj, tak nejdřív jedu s drobným odsazením, aby si vytvořil jakousi kapsu. Nástroj má dílku pracovní 17 a materiál je 20, takže já si udělám takový mírný odsazení, aby potom, až pojedu na čisto tu plnou hloubku, tak aby měli špony kam utíkat. A teď jdu do hloubky jenom 5 mm a jdu po milimetru rychlosti 2000 mm za minutu. Teď už jedu ten správný obrys. Ale když je tam taková kapsa, že se ubírá materiál. No a tady už se boří, možná to není vidět, přesníčko. Hloubš a hloubš. Takže mám pořád ruku na pozastavení, kdyby to začalo prostě nabalovat se na ten nástroj. Ale to vypadá v pohodě. Asi poslední, předposlední. Byla poslední. Tak a jedem okolo. Tak, bude hotovo. Poslední asi dvě vrstvy. Nástroj je oblíbený jednobřit. Na ty pasty je super. Je to jedna osmina. A otáčky jsou lehce po 12 000. Tady je víc než u jiných materiálů důležitý opravdu dobře nakombinovat otáčky, posuv a hloubku, úběr vlastně. Já to povytínám. Tady je výsledek. Myslím, že je docela dobrý. Tyhle ty zádlaby nebo prořezy, ty naznačují potom budoucí pozici šroubů. A tady bude prořez, který tu upínku rozdělí tak, aby šla stáhnout. Ale to už na tomhle videu nebude.